Nazdar, nazdar, tady je Dan. Zdravím vás z dalšího dílu Undermine, kde bych vám chtěl ukázat další progres, který jsme tady způsobili včera během livestreamu, který byl s Michaelem. Do popisku vám dám potom jeho kanál. Určitě ale všichni znáte, určitě jste se ke mně dostali přes něj. Zneužil jsem Michaelovo schopností, znalostí, aby jsme spáchali nějakým způsobem z tu hruď u mýho rádoby ptáka. Má to být orel. Uvidíme, co z toho nakonec vznikne. Teď mi to připomíná spíš nějakýho holuba. Tak křídla jsem včera spáchal během dopoledne. Nakonec jsem si pozval na pomoc Regita, který mi trošku pomohl s tím designem. Pak mi pomohl okopírovat to křídlo na druhou stranu. V odpoledních hodinách se dostavil Michael s tím, že se přidá do práce, takže jsme spolu spáchali tu hruď, ten ocas, čo vlastně pořád byl Regit. To nakonec dopadlo. Další práce budou probíhat tak, že vlastně ty křídla musím napojit na tu hruď, musím ji ještě vlastně udělat zezadu, aby to opravdu připomínalo zvíře, protože zatím je to takhle dutý. Pak tadyhle jsem plánoval, jak jsou ty díry, že tady budou jakoby dopředu nohy a vlastně tady jak bude pokračovat ještě, tady bude ještě pokračovat malá věž, takže na ní jakoby bude dosedat. Pak bude ten největší problém, čehož se nejvíc bojím, tak to bude hlava. Cokoliv, co v Minecraftu má připomínat hlavu, tak nakonec dopadne strašně. Na takovém malém prostoru nedokážete udělat parádní detaily. Jestli někdo chcete, můžete zkusit vyskrínovat, udělat nějaký vzor, já vám ho sem klidně přidělám. Takže spolupráce s Michaelem a Regitem dopadlo to takhle, já si myslím, že dobrý, mě se to líbí. Podíváme se ještě z dálky, jak to vypadá. Zkusíme třeba tamhle. Au. Takže takhle to má připomínat nějakýho ptáka dosedajícího jakoby na ten palác. Určitě s nějakou kořistí nebo už plným žaludkem. S Michaelem jsme udělali trošku tlustšího. No budiš. Ale je to pěkný, mně se to líbí. Mně osobně se to líbí, tohle z toho. Jinak práce na vlastně ložnici, kromě toho ptáka nic moc. Něco jsem tady teda dělal, ale nebylo moc času, takže zatím takhle. Naposledy jste to vlastně viděli, když to bylo pocať, mám takový pocit. Když to bylo pocať a dodělával jsem vlastně tady ten vršek a z tohohle vlastně bude pokračovat pak nahoru ještě ta věž, na který on bude sedět. No ještě spousta práce. A pak už se konečně budu moc vrhnout do toho spodku a těch okolních stěn, těch věží, který plánuju a pak do té ložnice. Tak, takhle to vypadá. Jinak na té spolupráci s Regitem, tak Regit má svůj vlastní kanál, ten bych vám taky dal ještě tak do popisku, abyste se podívali. Já myslím, že jeho tvorba bude zajímavá, až trošku doladí OBSko a zatím máme stejné problémy. Lagy a špatná kvalita, ale já si myslím, že Regit je dobrý, už to je taky starší kluk, takže byste se od něj mohli něco přiučit a hlavně to je prostě pohodovej týpek, který si to zaslouží. Takže takhle to vypadá potom zezadu. Zatím je to dutý, takže nic moc, no. Uvidíme, co z toho potom vznikne. No, je to dutý. Jinak tamhle, jak vidíte, tak vylízá nějaký nesmysl. Tak tam pracuje DAT, což znamená Darn a Aten, na Creeper Farmě. Na Charge Creeper Farmě. Máme tam pár bubáků vychytaných, pojmenovaných, schovaných a jelikož když jsou bouřky, tak tady je opravdu velká šance na to, že nám sem udeří blesk, tak jsme si tady vytvořili tohle z toho. Já jsem pomáhal teda Aténovi nachytat ty creepery, design už byl na něm, taky si myslím, že škoda, že ten kluk netučí, měl by se do toho pustit. Au. Nějaké lagy. Tak, vlastně tady nahoře v těch kojích, tak jsou nachytaný vesničani a budeme tam dělat takovýhle plošiny, takovýhle farmy, jinak to jsem skopíroval tuhle ten styl od Davea, Dave.cz, který měl včera narozeniny, takže ještě jednou blahopřeju Dave, všechno nejlepší, myslím, že se máme na co těšit, až budeš točit svůj narozeninový díl, určitě budeš točit a zrovna nám jde Iron Golem. Tak. A takhle to vlastně vypadá. Takhle si tady hrál Aten. Tady máme ty naše slavní creepery. Občas nám zmizej, nevíme proč. Pojmenovaný jsou, zavřený jsou, nemají kam utéct, ale občas nám prostě zmizí.
Tak tady je taky slavná, to je taky Daveova práce. By tady postavil nožičku, protože já kdybych to měl spáchat, tak v životě neexistuje, že bych něco vyrobil. Já teda tam nějakou svoji mám, ale to trvalo týdny, než jsem na to přišel, jak to funguje. Takhle máme tady nožičku. Prostě nějak to funguje, on mi to tady ukazoval. No, to není to můj obor, tohle. No a tady vlastně, jak jsou ty plošiny, tak budeme dělat ještě tamhle jednu, tady jednu. Pak nahoře v rohách a když sem budeme chodit avkovat kvůli železu, tak ještě kdyby náhodou do toho přišla bouřka a udeřil jsem do nějakého creepera blesk, tak můžeme potom dělat hlavy anebo si z nich dělat otroky, já nevím, prostě bubáky. Tak to by bylo asi ode mě všechno. Ještě, jo, nebylo všechno. Tady nám Aten udělal takový šmajchl kabinet. Složitý redstoneový dveře, prej to bylo šílený na zapojení. Tak, tady máme takový šmajchl kabinet, kam chodíme odpočívat teda. S postýlkou, pohodička, bedny s bordelem samozřejmě. No jasně, plno bordelu. Necháme bejt. Aha. Jsem tam mi to lagde, ale to nevadí. Takovouhle věžičku nám tady udělal návkování. No, šikovnej to kluk. Ten by si zasloužil, aby měl možnosti točit, no. Doufám, že jednou se bere odvahu a pokusí se. Tak, to by bylo ode mě všechno teda. Nějaký progres jsem vám ukázal. Podívejte se určitě na záznam ze streamu, kde vlastně jsme s Michaelem páchali to zvíře. Pak jsme se šli podívat k Regitovi na jeho stavby. Byli jsme u Pidiho se podívat na třídičku Vesničanů, taky zajímavý. Myslím, že až to doladí, aby se mu to tam nebugovalo, takže to bude úplně super. Určitě se podívejte. Dejvovi jsme přáli a tímto se s vámi loučím. Takže se mějte, ahoj.